Tak to bylo divadelko z Prahy, Tomáš Hana! Jirka Vinetů Bakáček! Oddíko Taká Rošmit! Monika Nadževa a dále vystupovali si Saskovská, Hůžkola, Pluková, Božita Ratuzlová, Pavel Poulíček, Pavel Trávníček, Pavel Zeníček, Bobina Uriková, Pavel Liška, Valerie Zavacká, Valerie Čižmárová, Valerie Týden divu, Pohybová spolupráce Olga Šítková, choreografie Imro Bugar, Kolová, Bratří Pospíšilové, pozadím Balova Luděk, Balota, Podvojtě Chytaj, Zvuk Merlu Skony a Byťák Johnny, Světla a Mortová, a ty ten režie Dáša a režie toho show, Karabelka, Berky, Nevrlo!